Jak to vidíte pro Azerbajdžán? Vyzerá to zajímavé, hlavně ten hrad, jak je ta, ten úsek. Kdo to nepošle jako Luis do první zatáčky, tak u mě skončil. Dobře, jdu na to. Naštěstí nemusím to robit dobře. Já se vyberám někde jinde. Ale je pravda, že vidět to naživo byl skvělý moment. Verstappenovi nech sa darí a nech to božského Luisa pošle bohakam. Bylo to takový zadosti učinění. V tom Azerbajdžánu. Ťuk do stěny. OK, zabrzdil jsem tam jako úplný loser, ale přežil jsem to. Ten hrad? Mhm. Uf, ten hrad byl, ano. Já se nejvíc bojím těch dvou velkých zatáček. Ty jsou tady takový nenápadný a najednou pic a seš bez křídla. V tom lepším případě. Samozřejmě. Ježišmarja, diáre, jsi to zapomněl. Ty vole, Jiřo, to by tam svítí furt P1. Neke. No ne, a P2, kurva. To ale musí být těsný, ty brďo, ale. Samozřejmě teďka já mám nejlepší kolo, mám teď 7000, takže v pohodě. Jak nebyl poslední. Aha, no tak těsný, no. Tak no. Bylo to tak těsný, že jsem se vešel do vteřiny. Já jsem měl radši jak do Kauflandu, nechtěl jsem to rozbít. Já jsem radši nehal, když tam s tím predo mnou. Ale teď se vás zeptám, proč Kaufland? On to nejblíž. Lidl těž, potěší. Proč ne Tesco? Albert? Tesco tu nemám. Tesco na druhé straně města. Tesco ani Albert tu nemám. Peňa, penáč. Naší večerku, která se jmenuje Hruška. To je blíž. Hruška. Do Hrušky. Tak mám tady udělat toho Luise, jo? Já jsem před tebou dost pravděpodobně, takže tě neuvidím. Ajajaj. Ty vole, kdo to byl? Ještě, že jsem si počkal. Motíku, sorry vole. Kdo mě trefil? Jo, takhle. No, tak to bude ještě super teda. A Jirek, kde zatím seš? Poslední. Ty jo, ale jak jsou tam ty stíny u toho... U toho hradu mě to znervozní, že mi normálně blíkají textury a on je to stín. Mě tady znervozňuje lagy. Lagy, strašně lagy, internet blbně.
Dobrý. Sedmé, taky dobrý. Tak hlavně, ať mi nebuchne pneu. A čo? Tu buchají aj pneumatiky? Nevěděl jsem. Tak víš co, v rámci realismu si myslím, že Codemasters přidali takovouhle feature. Já jsem teďka vlastně Martinu, tak úplně nechci, aby tady bochalo. Teďka by to mohli třeba vynechat jako tu dalečnost. Azerbajdžánu je Anglie, že jo? Ne. Ne? Ne. Ani omylem. Francie. To. Jo tak. Tak to bude ještě lepší. Co máš proti čárám? Vypadá to, že si někdo v hradě rozbil. Já si tuším, kdo. Nevím, ale tančím, je to takhle Star Dance tady. Ten Aston Martin. O, oh, kdo se to rozbil? Jsi to je papa, to byl. Ale pozor! Víš, já mám za zadkem dva nadržené kluky, tak já jsem trošku takový jako teďka tryhard. Já si tu jdem s lagami a bez krídla. Ale víte co, já jsem vedl už v tom Španělsku, takže já jsem v pohodě. Já jsem vedl zas v Bahrajnu, takže taky už mám splněnou povinnost. Ne, já jsem spíš myslel tak, že to můžem posrat ještě, takže v pohodě. Jo tak, jo. Musím probnout na nejrychlejší kolo. Ale jelikož jsem tady jak kapitán Šnek, tak úplně nevím. Obrubníček, miluji obrubníčky, super zničený křídlo, luxus. To za mnou je hodně velká díra, tak to bych ještě možná mohl stihnout. Box a nic mi nestane. Já se dneska riadím heslom Schumachera, najprv tu musím dokončit závod. Že jo, body pozbíráš určitě. Ano. Toto neuvidíme často, Haas. O, tak nič. Ooooo. Kluku jsem chtěl oslovovat. Už jsem se viděl v tom hradě. Jako návštěvník? Ano. Tak trošku, aby jsem tam vletěl. Musí dát bacha na ty boxy, jsou tady jako zrádný celkem. Já milujem, keď mi lag zrovna přijde v zákrutě. Alebo těsně před. Jsem ztratil půl vteřiny.
Tak tam za mnou se bojuje zuřivě. This is your final lap of the race. Ale přijde mi, že to ovládání tady nějak zlepšili pro klávesnici. Kurva. Něco je lepší jako 2020, to je vidět. Takže dřív jsem do toho musel mlátit, tak do stroja nic se nedělo, teďka úplně na pohodičku. Krát problém jsou si obrubníky. Kurva číslo 2. Fire, to ne, to ne. O, čo, čo? To snad ne. Jde. O, můj týmový kolega vyhrál. Jednu setinu. Ale já jsem si potom totiž haluzovitě všiml, že mám DRS, ty brďo. Takže já jsem to poslední kolo jel jako úplnej svačina, tyjo. Jo, jasné, poškocí křídlo v posledním kole, nice. Dobrý. Přišel jsem sice o křídlo, ale kola mám ještě. A samozřejmě, jak jinak, len hrát. Není kam spěchat. Dobrý. Zkusím jednu věc, jestli to mě zajímá, jestli když projedu boxem, jestli mi to započítá. Takže takzvaná Schumacher taktika. Já jsem furt v závodě. No on ten cíl je docela daleko. Jo, bych si mi to započítal. No to už by bylo hodně divný, tyjo, že by takovouhle věc neměli. Je. Dobrý. Ale zdá se mi, že tady vylepšili nebo nějak změnili i brzdění, protože vždycky, když naletím na zatáčky, tak mě přijde, že nabořím do stěny a najednou to vybrzdím pěkně a projedu. Já jenom bych rád řekl, že Nikita, tohle jednou uvidíme i v reálu, jo, Nikita prostě první, dostává cenu, největší bublifuk Formule 1. Toto je mokrý sen, ty vole, jo. Prostě Nikita Mazepin. Je to tam. Kanada. Kanada, OK. Mám rád. Kanada není zlá, ale já se bojím tej finálnej zákruty. Už startu tam zase, keď to prestrelím, konec. Kanada. No, zadnější Kanada, to bude taky vražedná. Ano, hlavně ta většina tam nás poletí. Takže takzvaná zeď youtuberů. Jasně tak. Ale letos ty obrubníky jsou dosti toxický. To ne, to se ti jenom zdá. No to se mi teda nezdá. Já jsem zastánce jezdění přes obrubníků a vždycky, když jsem na něho najel, tak jsem se roztočil jak tanečník. To totiž není obrubníkem, to je rukama. Chyba je mezi volantem a brzdovým pedálem. Já vím, že jsme chtěli být stíhací piloti, ale na trati se to zrovna nehodí. Teď předpokládám, že to pošlu normálně do té stěny jako první. Já jsem překlepl setup a já nemám setup na Kanadu. Já vím, jak to bude. Fire půjde první, já půjdem za ním a on přibrzdí a já vletím do něho. Ne. Takže takový Azerbajdžán Red Bull, jo?
No tak nevadí. S nižšíma křídlama to třeba taky půjde. A Fire, můžu se zeptat, na čím ty vlastně hraješ? Xboxový ovladač. Tak. Takže posledně jsi to nějak rozjel, v té 20 jsem si říkal, tak Fire si půjčil volant. To je furt ten stejný ovladač. Já se ti zlepšil ten prst naklad, jo? To ne... Já jsem zase kvalifikovaný, to je asi moje... Můj znak volatý. Nekvalifikovaný. Ano. A to jsem jen trošička vyšel koleso na obrubník. Dobrý. Přibrzdil jsem si pro jistotu, ty brděl. Raz poslední a... To já jsem to projel. Nekecej! Oh! Wow! Mokrý sen nadějně, teďka. Rodiny Mazepinu a pokračuje. Oh yeah! Tak jako kdybych měl nastavený ty správný křídla, tak jsem samozřejmě první, jo. Ježiš, jasně. Já jsem prezačený Mazepin a hrajem za Mercedes. Valtteri Bottas poté, co zjistil, že odchází z Mercedesu. Naprostá sabotáž. No... Tak já to bude ještě hodně zajímavý. Já nemám načtený textury na dečka. Už mi načetl. Já startem na zlej straně, už se těším. Asi tady ještě musím přenastavit to nastavení, to je hrůza. Raz poprosím Haas, aby vypol lagovací systém, ďakujem. Ne. Zavolením. Uníte, prosím, pechka tam. Čit. Já se radši nedívám za sebe, já prostě jedu, vole. No, nedívej se. Vyhrál bych cenu ty voky do prd. Takže ty voky od cena, je mi to jasný. Ne, dobrý, já jsem to ještě vybral. Akrát tady, chudák. Já tu bez křídla, ne. Nepustím nikoho. Taky jsem bez křídla. Nepustím vás, hej. Držte se za mnou. Vidím, že máme podobnou taktiku. Se bojím. Já mám vlastně taktiku nechat, aby vlastně Fire mohl vyhrát. Počkej, ale ta částka platí, dám ti jenom 100. No. Tak to, aby jsem si rychle vyměnil to křídlo. Hey, what the fuck? Aspoň, že to bylo také gentlemanské. Já ale řekl bych, vlastně nejvíc být zajímavý, tak od 8:30. Řekl bych, že se připojí víc lidí a to už potom bude větší bitka o ty body. Pojďme, souboj mechanikou, část druhá. Fandím Red Bull. 1,88. Haas do toho! Počkat, co? Já mám snad Mercedes. Já mám týmového kolegu. 8,4 jsem v DP. Škoda, že to není Portimao, to bych si chtěl zajezdit. To je na Codemasters moc práce. Ale prý to mají někdy v blízké době přidat. Takže očekávám tak březen. Aha, takže já mám 2 sekundy penalizace, no tak to něco se snažím. That was the fastest lap of the race. Keep this up. No. Tak jako... aspoň první příčku. Hej. Jak jsem mohl extended? Čo?
DRS-ku. To je jedno, já mám 4 sekundy. Dvě super. Co se stalo? Jsi Raptor? Možná. Kuš. Kuš. No nic, no. Box this lap. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap. Caution, caution. Be aware, there's an incident. Mohl mě nejrychlejší kolo. Sorry, to jsem nechtěl říkala, že nebudu mě nejrychlejší kolo. Je za mnou dva Red Bully, já se bojím. A to navíc nejsou Red Bully, očividně Alfa Tauri. A když si vzpomením na tvoje starší videa, když tam máte jiné clusterfucky, no, mohlo by se něco také přihodit. To bych nesměl do boxu. A Fajere bude ještě dneska Rusko? Bože můj, ty chceš, abych se pozvracel na domácí trati? Ne, já to taky, ale hlavně bych jsem rád vzpomínal na rok 2019, nebo respektive F1 na 2019. Ježišmarja, co jsem tam vyrobil? No, ty asi v podstatě nic, ale spíš já jako. Co jsi tam vyrobil? Fajrek, to, že jsi za mnou. Protože jsem si rozbil křídlo, hned ti řeknu, kde. Ještě už se tam blížíme, jo? Přesně tady v téhle zatáčce jsem si rozbil křídlo. Jsem se roztočil. Víš, jsem to už prostě přehnal a bylo to tak. No ale abych řekl tu story s tím Ruskem, no tak já jsem, to byl vlastně první závod, co jsem jel, tady vlastně s tebou. Wow. A i když jsem ještě úplně moc nedokázal řídit tu formuli, tak jsem jezdil jako prase, což se teda úplně moc nezměnilo. Ale jak si jsem tě moc nepouštěl, a stal se z toho asi nejlepší předjížděcí manévr v mém životě. A je. A máš to. To jsem chtěl. A máš to. A máš to znovu. Ale já jsem měl 4 sekundy. Já jsem si chtěl pustit, ale jak si to nevyšlo. Normálně člověče, kdybych nevěděl, že nejseš, tak řeknu, že seš lelek. Úplně zjíš úplně stejně, ty vole. Úplně. Máte úplně stejný hlas, jsem zmatený od začátku. No nic, no, tak ze suverénního prvního místa jsem se posunul na čtvrté, tak. Já jsem nesklamal opět. A teď se dívám, že vy já ani nejste Alfa Tauri, ale Williams. Ty vole, proč má Williams? Světle modrou barvu. Já se snažit nemusím, já vždycky skončím poslední, už se nikdy vždycky někdo roztrepne pedo mnou. Ale jo, bramboru ještě neměl, Nikita. Musíte mě to brát takhle. To je vzájemná symbióza. Je vidět, že už spolu jezdíme dlouhodobě. No. No, toto bude zaujímavé. Čáry, vole. Abrakadabra. Ještě Anc. Amerika, keď bude, jo, hoj tam. O, Amerika, ta je v pohodě, ta je v pohodě, ta se dá. Ještě. A tam jsem lietal, zkracoval, ako se len dalo. Horší bude Nizozemsko, bych řekl. To je pravdě dobrá trať, ta se mi lúbí. Nizozemsko je dobrá trať. Tak já mám rád rychlý tratě.
Monaco. Zatím... No, Monaco, Monaco. Francie. Hele, ještě je. Ono to bude ještě lepší. A na závod mimochodem taky chtěje. Kde mám to nastavení, kruci? Má to cenu. Má. Austrálie bude super, ale tam se nedostaneme. Má to cenu. Musíme bojovat s nepřízní počasí, samozřejmě, že jo, pojedeme za safety carem. Za to vykašlem, ne? První zatáčku jsem přežil. Druhou taky. Zatím v pohodě. Tak už je to řídí. Tady bude ani dojíždět. Skutečně jsem se z posledního místa dostal na druhé. Úplně jednoduše, já se mám sklouzl. Tady o ta čečce sklouzl, ne. Já se bojím. A počkej, až bude mokro na závod. To no právě, bojím se závodu, ty brďo. A jde zatím sejš třetí. Děkuji ti. O kousíček. Jo, tady musí člověk. Aha. Jestli tvůj táta Mazepin ještě dá trošičku víc peněz, tak možná budeš i druhé. A kdo je přede mnou? Hodně lidí. Tento teďka už tři. To já vím, já jsem spíš chtěl vědět, jestli je dokážeme přeplatit, víš. Ferrari, Mercedes, Alfa Tauri. Tak to bude těžký. Řekl bych, že by s panem Mazepina už musel být prodavač jablek, jenom aby si je dokázal. Já jí za to posral. Už jsi šestý. To už nemá nic cenu. Boom, DRS jsem rozbil. Já jsem ti šanci, mám jsem to dostočil až na koncovce. Oh, fire, ne. Jo, i na hovno, prostě spadla moucha. Panové, teďka musíme jenom věřit v to, aby vlastně nepršelo i na závod. Což se nestane. Ve clusterfuck. Oh, jestli jo, tak na to kašlu. Tak toto jsem nečekal. A samozřejmě na štartě na 5 běhnu 4, takže to je pohodě. A tím to skončilo tak, že ať jsem začal kdekoliv, krom Bahrajnu, tam jsem začal poslední, tak mě vždycky nějaký, někdo dostačil, nebo jste dostačil, někdo já. To prší na výborně. Mě naštěstí nikdo nepředjede, protože jsem poslední teďka. No. Až teďka jsem si to uvědomil, prší. Vzpomeňme na originálního Tivokyho. Zde na této cílové rovince. To všechno to začalo. To jsem neviděl, jak to vypadalo. On vyseká dva borce úplně suše. Jo tak. Já ti to pak pošlu. Okay. Já nevím, že jsem ty Vokyho cenu dostal jednou a to v Monze. Joj, fire, ty kráso, tak to se roztočil. Hochu, ale safe jak svíňa, safe viděl jak svíňa. Viděl jsem to, zachránil jsi to. Prostě jak ty božský Louis, vole. Pracovat na ministerstvu, ty byste tam všechno zachránil. Vlakom jsem se dostal na posledné místo. Vodíku ne, prosím. Ne, já se snažím, já nevím, já jsem rád, že jedu. Wow, ne. Co to sakra? Promiň. Jo, Alfa Tauri to tam už půjde. Raptore. A teďka Vettel někde. Sorry. Musíme to zastavit, žlutá, červená vlajka, toto nie. Takže se ty nějak nesevřel. Já mám BRS? Já by to safety car. Ale jako ruku nejede. Na srdce, v tomhle by nejeli ve skutečnosti. Už asi ne, no. Někdo přede mnou jel jinou trať? To nemůže být poslední, musíme safety car. Caution, jo? Už bych měl asi dostat si do Tivokyho. Sudal se dva, ani o tom nevím. Pejde, ty jsi na řadě ty. Ne, to je dobrý, já si v klidu pojedu svoje a...
Jo, tak, dobrý. Já někoho dojíždím, to se divím tady. Aha, to je Williams, tak to chápu. Počkej, Russell je Russell, to se... No počkej, Russell je nejlepší. No, a jak nešahej víte, na Russell, nešahej na George. Že to není Latifi, jako. Vypadám si jak Aston Martin v této chvíli. Strašně pomalý. To bych byl strašně zbytečný, ale to bych je druhá věc. Ale... Fejre, nepustím tě. Pustíš. Prostě skončíš pátý. A to budeš ještě modlit se u Boha, abys skončil pátý. Ty vole, takový varování. My Rusové se bojíme zásadně jenom jedné věci. Utína. Ano, správně. Myslel jsem, že má Zepina. A teď jsem to skursil. No. Jo, neměl jsi říkat toho Putina, jako. Putin tě našel. To je prostě tak, když soudruh Putin. Ne. Nebo já jsem ghostlej. A jde s tím Putinem už opatrně, to bych jakože nebral toho slovo nadarmo. Max. Čau Raptore, jak se máš? Jde to. Nebudeš mě předjíždět, že ne? Možná. Aj. Raptore, neblbní, vole. Kolik už jedeme spolu závodu, no. V různých hrách, v různých rokcích. Přece bys mi to neudělal. To je hovado, on jde na to, vole. Moje křídlo. Ale tak to mohl vědět, křídlo. Že budu brzdit, tyjo, když jsem na vodě. Pejde, ty tam brzdíš v té zatáčce. Mě to vynáší na mokru. To vynáší. A já jsem navíc Mazepin, to je taktika, vole, vy to jo, ale nechápu, v tom Williamsu asi fakt sedí Russell, jako nějaké rychlé moc. To abych zapol... Já se jedu, bohužel. Sebastiana Vettela z roku 2013, jako. To znamená z Binala. Bina. 13. Ne, to ještě nebyla Binala, to bylo ještě jeden z nejlepších jezdů. To je pravda, od teď už jenom uklízí. A dělá medical car. Že mám ho rád, ale už to není ono. Jako, já ho teď mám nejradši, co jsem ho kdy měl. Jo? Protože končí mě, končí za Alonzem, jo? Ne, ale když tenkrát jezdíval a vyhrával, mě sral s tím svým prstíkem, ty vole, abych mu doma je uřízl. Tak abys to zase nepřivolal, jako. Což je? Sice v tom sprintovém závodu, nevím, jestli jste viděli, tak jako, že takový marný to bylo s něma. To já nevím, já bych řekl, tak všechno to bylo tak nějak marný v tom sprintu. Já nevím, jestli si mám prostě přijet pro to nový křídlo, nebo si snažit dohnat Fajra. Takže bohužel Fajra už jsem sadil 7 sekund. Já na tebe, když pojedeš do boxu, tak já na tebe počkám. To zní jako zajímavý deal. Jsou, nikdy nevěř. Cože? Já zajedu prostě do toho boxu, uvidím, co se stane. To je bitva od první místo, já vím, že vás to sice nezajímá, ale jen abyste věděli. Že se možná posunete o dvě místa. Tak jedeš do těch boxů nebo ne? Jo, jedu. Okay. Když se tam dostanu ještě dneska. Já teda jako už doháním ty před sebou, ale tak já na tebe počkám. Hrozný bez se části křídla. To by se tady nemá nikdo z vás nejrychlejší kolo? Já jsem... Jo, mě dávají žlutou vlajku. Ježíši. Jo, to seš ty? Jo, je zase. Ale jsem napomněl, že ten začátek... Tak zastávek je tak blízko v té Francii. Máme 5 sekund. No já vím, že jedu pomalu, no. Ricard. Tak? O, 6 sekund přede mnou, hej?
Už jedeš? Ty vole, furt pít 32 vteřin, holy mauly. Když to půjde dobře, tak možná budu u tebe na té poslední rovince. Rasla se nějak drží. Už mě začíná štvat klubu šaté. Žife, co mi řekneš zajímavýho, bych toho na fajra. Our gap to the car in front is 31.6 seconds. Tak pojď na poslední kolo. To zvládnu. Souboj. Dobrý. Tak jedu. No to nemůžu, že tady je mokro. To bych chtěl tak mop a usušit. Který je to vozítko v té Belgii? No, měl se poradit do Belgie, prej, usušte to prostě. A měl nejrychlejší kolo. To vozítko. Ale to byla celkem taková blomáž. Ta Belgie. To je škoda, ale... Bylo by to hodně zajímavý, no. Bylo tam hodně takových nadějných koní a nakonec to dopadlo tak, Ne. Tak jeď! Mám to předočil. Rád bych, no to nechce. Ježišmarja, tak já tady na tebe čekám, vole. Tak jdem. Závody a klec. Final lap of the race, pojď. Ajaj, ten papa skončil. No vidíš, a nebudeme na poslední, nám to nepojď. Ještě by se mohli ti dvaja, nebo traja predo mnou trošička, že vzať. Počkej, tam už jsem já, jako. Klid zase, jo? Zač a prvý dvaja predo mnou. No to jsem právě že já. Aha, tady taky není. Já ti nic zle neprajem, ale... Tak nemám rád lagy. Teraz, keď to nemusí lagovat, tak to nelaguje. Ale aspoň, že třetí. No dobře, jsem pátý, no. Pátý taky dobrý. Nech nežerem. Pojď fajere, to dáš. Zajímalo mě, kolik má Raptor sekund. Pět. Ne, mě zajímalo. Pět. Pět? Fajere, musíš počkat pět sekund, počkej. Ty vole, čekal jsem asi 3/4 minuty. Ale celý kolo na mě. Tak pět sekund už tě nezabije, ne? Jsi zbláznil ten člověk. Pěkný Raptor, pro fanoušky, ne? Tak jasný. Zase to nezhadí. Hoši, zase klídek, jo? Maze pín to zvládol. Maze spin není dnes. Woo! Ale nemůžeš na to říct, že jsem na tebe nepočkal. Já jsem řekl, že jsi čekal celý kolo. Já jenom chci říct, že já jsem o svoji trpělivou jízdou vycukal. To bylo všechno psychický prostě, jo? Jsem na něj psychicky působil. Ano, tak by se hlavně příjemná. Raptor viděl tu ruskou vlajku za sebou. No. A vzpomněl si na Vladimíra Iliče Lenina. Roztočil ne, to. Vzpomněl jsem si na papa Mazepina, jak mi držel pisu v hlavě a říkal, pustíš mýho syna na konci. Ruský pořadí stál tě. Já se prostě ale... podíval do toho pitboxu a tam Mazepin jenom nabíjí toho kalašníkov, jakože... Jak to teda ale bude? Jakože Raptor splnil jakože požadavky, takže bys měl dostat nějaký jakože příplatek. Dostane pusu potom na konci. Tak to vyhrál teda Raptor.